Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o jednom falešném hrdinovi s Janem Verichem. Válečné drama inspirované skutečnou událostí. Nebo historické drama z doby vrcholícího náboženského fanatismu. U nás v Kocourkově, na druhém brehu Sloboda a nebo Poklad hraběte Šamaré. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.